Tahle fotografie, pořízená někdy okolo roku 2002, visí v té části chalupy, kde kdysi stávával žebřiňák. Snímek jsem pořídil na nedaleké zahradě našeho souseda, který byl, jak je vidět, vášnivým sběratelem vozů. V tomhle ohledu jsem byl proti němu úplný břídil, protože jsem se nikdy nezmohl víc než na vůz jeden. Polehčující okolností budiš, že to nebyl vůz ledajaký, byl to vůz přenosový. A abych řekl úplnou pravdu, tak vůz samotný mi vlastně za nechtem taky neuvíz. Co mi ale neuniklo, to bylo těch několik málo drobných kousků techniky, která se skrývala v jeho útrobách. Přestože to je jen několik týdnů od začátku nového roku, tak zima nezadržitelně odchází. To je skvělá příležitost k uskutečnění obvyklého rituálu, který dělám každé jaro. Je to první zapínání kamer v novém roce. Je to zjištění, jaké škody zima napáchala a jaké škody napáchala ta dlouhá několikaměsíční odstávka z provozu, protože to je pro zařízení vůbec to nejhorší. Je to vždycky dobrodružný podnik, protože jak se na jaře prudce oteplí, tak po té vymrzlé stojanové zástavbě, po těch jednotkách, kamerách a stativech stékají doslova čůrky vody. Není to moc hezký pohled, není to nic pro slabší hysterické povahy. Sám jsem se k tomu párkrát nachomejt a bylo mi z toho celkem smutno. Na druhou stranu zařízení bylo navrženo primárně pro přenosy, to znamená pro provoz v těch nejdrsnějších podmínkách. Odolnost, kterou vykazuje technika, vyrobená v soudolské Tesla Radiospoj, je pozoruhodná. Tož jdeme na to. Zapínám hlavní jistič. Mocný 10 kW třífázový transformátor si začíná jemně vrnět v 50 cyklovém rytmu a signalizační kontrolky nám ukazují fázová napětí. Postupně zapínám jednotlivé okruhy a pozoruji, jak na ampermetrech narůstá hodnota proudu tak rychle, že je to až nepříjemné. Technologie přenosového vozu si vezme dohromady nějakých 6, 7, 8 kW. S tím nic nenadělám, takový je kšeft. V autobuse by bylo potřeba připočíst ještě dalších pěkných pár kilowatt na klimatizaci. Než se zmátoří monitory a osciloskopy, tak si prolistuju knížku, do které si poznamenávám závady. Koukám na poslední zápis a nezhledávám tady nic, co by mi bránilo pokračovat v dnešním úkolu. Ze všech zařízení snáší vlhkost a zimu nejhůř barevné monitory. Zpětná vazba pro regulaci vysokého napětí obrazovky se bere z ostření. Domnívám se, že právě navlhlý a zmrzlý dělič ve zpětné vazbě má za následek, že si elektronika myslí, že vysoké napětí je malé a tak se ho snaží dotáhnout. Díky tomu vysoké napětí stoupne až k téměř samé hranici možností zdroje. Následkem je potom kromě zmenšeného obrazu především sršení a přeskoky a často to končí tím, že to celé vyhoří. Tentokrát to ale monitory zvládly na jedničku, vysoké napětí se upravilo, soudě podle správného rozměru obrazu, takže je možno pokročit dál a zapnout kamerové jednotky. Postupně si na pracovišti měřícího inženýra přepínám všechny 4 výstupy z kamerových jednotek a až na 2 to vypadá všechno v pořádku. 2 má hrozně vysoko stejnosměrnou složku na všech kanálech a velikost složky se nedá regulovat. Jako první zkusím vytáhnout zarazit jednotku JK16, kde se vyrábějí všechny impulzy pro signálovou cestu. Vytažení zaražení pomohlo, takže to je výborné, můžeme pokročit dál. Teď se pokusím srovnat úrovně jednotlivých kanálů na všech jednotkách. V tuto chvíli jde pouze o hrubé předprovozní nastavení, vůbec nejde o nějakou přesnost, to v těchto podmínkách nemá smysl.
Důležité je, aby všechny kamerové jednotky, všechny jejich kanály měly jakýs takýs profuk, což se snad teďka už podařilo splnit, takže můžeme přikročit k zapínání kamer. Předtím, než se pokusím o zapnutí kamer, provádím klasickou činnost. Teďka třeba skápnul zelený kanál na kameře číslo 3, takže vytahuji jednotku JK11, zarážím a kanál naskakuje. To je dobré, asi 10 sekund se nic neděje a potom zhasíná koder číslo 4, takže opět klasický postup, vytáhnout zarazit, koder se chytá, a je možno pokračovat dál a čekat na další závadu. Dá se bez nadsázky říct, že četnost poruch v této fázi zapínání si nikterak nezadá s aktivitou roje Perseidů na přelomu července a srpna. Nastává postupné zapínání kamer, některé se chytly hned, to nám signalizuje ten bílý obdélník, bílý signál okno kontrolní, ale kamerový zdroj u jedničky ne a ne naběhnout. Kamerový zdroj je bohužel dost složité zařízení a pokud začne stávkovat, tak tady končí opravdu veškerá sranda. Prohozením funkčního zdroje ze dvojky skutečně izoluji závadu na výkonovou část jedničky. Naštěstí mám náhradní kus, takže ho nasazuji. Oprava výkonové části kamerového zdroje si totiž kromě značného množství času většinou vyžádá i pytlík tranzistorů BU208. Nyní jsou tedy všechny 4 kamery zapnuté, jsou pod napětím. Na 3 z nich je správný kontrolní obrazec bílého okna, což je dobré, pouze jedna má nějaký problém, jednička je to. Otvírám pravý bok a zkouším poklepem přimět kameru k činnosti, to se nedaří. Vidím, že jedna deska, je to 210, takže zase výroba impulzů, háček a véček a všeho, co je potřeba kolem. Svítí červeně, takže ji vytahuji a zkouším zamačkat všechny integráče, zahýbat s nima. Desku dávám zpátky, vakle je pryč, ledka zhasla, z kamery nyní leze krásný kontrolní signál okna, takže vypadá to, že je všechno v pořádku. Skutečně všechny 4 kamery běží, jedině bych vytknul dvojce, respektive hledáku na dvojce, že má rozsypaný řádek, takže nejrychlejší řešení tohoto problému bývá kameru vypnout a zapnout, hledák se chytí a už nebude dělat problémy. Je jistě pravda, že správně by bylo kameru vypnout, vyndat hledáček, připojit na prodlužovací kabel, zapnout kameru, šroubováčkem dostavit řádkový trimmer a jet dál. Ale protože čas utíká a není tady místo mordovat se s hledáčkem, budeme pro tuto chvíli pokládat toto provizorní řešení za dostatečné. Následující snaha bude směřovat k tomu vyloudit z kamer nějaké obrázky. Dá se tušit, že to bude další cesta slzavým údolím, ale už to je důvod, proč se do toho pustit. Hned na úvod klasická situace, kdy kamera funguje a obrázek dělá, ale na hledáčku je tma. Na hledáčku je zasynchronizovaná černá, to znamená, že z jednotky signál přichází. Půvab věci kazí jediná okolnost, že tento signál příchozí neobsahuje žádnou obrazovou informaci. O výrobu obrázku pro hledák se starají jednotky tzv. Pomocné signálové cesty JK21, 22 a 23. Opět stanovuji základní léčbu. Zahýbám vším, co je v paticích. Dosavadní akce bohužel nepřináší žádný výsledek. Zkusím ještě promačkat izostaty pro volbu signálu, ale nemá to žádný vliv. Takže zkusím teďka udělat škatulata, beru jinou dobrou desku, 23 a dělám výměnu.
Potíž je skutečně v desce 23, takže sahám do náhradních dílů a špatnou desku odkládám na později na spravení. Díky tomu, že všechny 4 kamery běží a na hledáčcích jsou obrázky, přichází krok, který mám hrozně rád, už pro jeho název. Je to předprovozní nastavení. Tady bych se rád trošku zastavil a vysvětlil to. Nastavit tenhle kamerový řetězec pro provoz je úkol tak obtížný, že hraničí až s nemožností. Způsobit, aby černá byla černá, bílá bílá, tóny neutrální byly opravdu neutrální a aby všechny tyhle parametry byly v dokonalém souběhu mezi kanály, když vezmete za clonu nebo za černou, když se změní něco na scéně, aby barevné podání 2 kamer bylo přijatelně shodné, to je úkol, který od techniků vyžadoval opravdu veliké zaujetí, veliké nasazení, chuť si s tím vyhrát a během natáčecí frekvence to neustále hlídat a dostavovat, zkrátka u toho být a věnovat tomu neustálou pozornost. Tolik tedy k svízeli zvané provozní nastavení a proč z něj mám hrůzu. Oproti tomu předprovozní nastavení, no to je krása. To stačí, když obrázek nějak prolézá celým řetězcem na výstup, parametry signálové cesty jsou nastaveny víceméně nahrubo a ve velkorysých tolerancích a z barevného nesouladu, z rozdílnosti barevného podání jednotlivých kamer si nikdo nic nedělá. Stejně tak neuráží viditelné chyby v krytí složkových rastrů. Účelem předprovozního nastavení je tedy odstranit všechny nejzávažnější poruchy a zajistit, ubezpečit se, že kamerový řetězec bude schopný práce. Teď ale ze sféry úvah zpátky do skutečnosti na kameře 4 nefunguje modrý kanál. Je to záhada, protože elektricky je signálová cesta v pořádku, okno i pila prochází. Teďka ještě vezmu za regulátor zisku na desce automatiky vyvážení bílé, ale to také nemá žádný vliv, takže zkusím prohodit vstupní jednotku hlavní signálové cesty a najednou to jde. No, zase veliká záhada. Jak to, že projde měřící signál a neprojde obrázek z Plumbiconu? Popravdě ten důvod asi tuším. Na vstupu jednotky EK11 je totiž zařazen pomocný gamma korektor, kterým se koriguje gamma Plumbiconu. Tento korektor je totiž do signálové cesty zařazen pouze v případě, že kamera je v režimu nastavení nebo provoz, tedy že kamerovým řetězcem prochází signál ze snímací elektronky. Pokud řetězcem necháváme procházet některých z kontrolních signálů, okno, schody nebo pilu, tak je tento pomocný gamma korektor překlenut. Teď pro změnu začal šprajcovat řetěz číslo 3, takže mohlo by to být v kodéru, ale nakonec impulzovina, deska JK16. Kamera číslo 1 má výrazně blbé krytí červeného kanálu. Obávám se, že chyba má takový charakter, že to nepůjde vykompenzovat nastavovacími prvky krytí, ale bude nutné se podívat na vertikální rozkladový generátor. Nedej bože, aby příčinou té chyby byly vadné vychylovací cívky. S tím jsem se už jednou setkal, blbé vychylovací cívky, to je věc neopravitelná. Dnes to ale nebude ten případ. Po výměně vertikálního rozkladového generátoru pro červený Plumbicon je vše tak, jak má být. Díky tomu, že předprovozní nastavení souboru 4 kamer TKP306 pokládám za skončené, je možno postoupit dál a vrhnout se na oživení pracoviště obrazové režie.
pár minutách, když už se monitory trošku zmátořily, začínám zkoušet ovládací panel střihu. Nejprve kontroluji funkci ostrého střihu, potom zkouším, jestli funguje indikace střihových světel, to je v pořádku. Následně zkouším prolínání mezi řadami B a C a také nesmím zapomenout vyzkoušet trikové přechody mezi řadami D a E. Pokud zvolím stejný vstup na obě dvě střihové řady a pak přejíždím trik, tak by to na výstupním obraze nemělo být vůbec poznat. Při pohledu na výstupní monitor programu je zřejmé, že tento požadavek není splněn ani zdaleka. Beru tedy cvičně za zisky na jednotce TUT-150, což je právě trikový přepínač. Úplně ono to ještě není, ale v každém případě je to podstatně lepší. A nakonec, jak se správně říká at last but not least, do režie obrazové je krásně vidět z režie zvukové. Jsem pochopitelně zvědavý, jestli se po zimě podaří z této elektroakustiky něco vyloudit. Pouštím kazetu, mačkám poslech a barák je hned plnej muziky. Že mám chování jedna výtečnou. Jsem však divnej patron, strašně divnej patron, nějaký hrobě X. Miluju stres, ale jsem rád, když mám to mrazení. První letošní zkouška radiospejácké techniky je u konce. Dalo by se říct, že skončila úspěšně. Teď budu mít nějaký čas přemýšlet o tom, co podniknu dál. Určitě bych chtěl konečně rozchodit a pořádně vyzkoušet dorozumívání, protože to je oblast, které jsem se zatím příliš nevěnoval a vím o ní jen velmi málo. Děkuji za pozornost a budu se těšit příště na viděnou u televizní techniky Tesla.